Nový Zéland. Zemi horských papoušků. Den 27. 24. října 2022. Přesně podle předpovědi se ochladilo a prší. Ale je mi to celkem jedno, mám dost učení a taky jsem dělal nějaký rezervace. Kromě toho jsem včera pral a dnes si uschlý prádlo přežehlil. K obědu jsem dojídal zbytky, ale na véču bylo výborný jehničí se zeleninou a batáty, kumaru. A k tomu mátová omáčka,